My, když se úplně zblázníme a budeme žít v jeskyních tady, tak ubereme toho CO2 nebo i toho metanu úplně komické množství v té atmosféře v porovnání s Čínou anebo s Indií. Takže to je nesmysl. Je to geniálně vymyšlená lež, na kterou právě naskakují hodní spící lidé. To jsou hodní lidé, kteří nechtějí nikomu blížit a chtějí dělat správné věci, ale spí u toho. A vy těm lidem řeknete, když budete třídit odpad, tak budete ti hodní, tak lidé třídí ten odpad, protože chtějí být ti hodní. Když, já nevím, si pořídíte auto podle normy 6, tak budete hodní. A vy máte auto podle normy 6, ale to už nejste hodní, protože musíte mít elektroauto. A ti lidé, kteří chtějí být hodní, a kteří spí a neuvědomují si, že tam zatím může být nějaká jiná motivace, nechtějí to, ta jejich kognitivní disonance jim to neumožní, tak za tou lží jdou.